mi to teda nandej, nandej, nandej! Robert Kudy mi uniká několik let. A i přesto, že jsem se s tímto zpěvákem a pro mě drsným chlapíkem potkával na znovu zrození Lucie, anebo na koncertech Vanastových věcí, nepřálo mi štěstí. Až doteď, kdy jsem ho zastihnul při nahrávání nové desky Vanastové. A tam jsem využil situace. Od doby Robert vyřvával z televizních obrazovek to své Tak mi to teda nandej, uteklo už hodně let. Ale od té doby jeho hvězda neuhasla. A Robert se stal jedním z nejoblíbenějších muzikantů u nás. Jak on vnímal raketový vzestup a slávu tehdy jako 21-letý rebel. Jak takovému člověku, jako je Robert Kodym, stoupne sláva do hlavy? A stoupla? No jasně, teda ne hned, to trvalo. Za socíku nestoupala, ale pak jsme vydali první desku, druhou desku a najednou jsme vyjeli rychlo výtahem do posledních pater Mrakodrapu, tak se mi z toho motala hlava. A myslím si, že to bylo hezký být najednou slavný, bohatý, opilý. Dneska je velký první letní den a venku slyším zpívat šťastný ptáky. Usnul jsem v autě, měl jsem zvláštní sen. To já jsem vůbec nechtěl být zpěvákem. Já jsem byl tak ponořený v té kytaře. Ale pak vlastně jsme v těch, když jsme dělali ty první punkové nahrávky, tak jsme zjistili, že mě to půjde nejlíp z těch ostatních kluků. No. Tak to na mě tak pak zbylo. Já jsem si to časem oblíbil. Musím přiznat, že jsem se cítil trochu nervózní. Vždyť to bylo úplně poprvé, což jsem vedle Roberta Kodyma seděl a měl možnost s ním mluvit. On schovaný za svými brýlemi mi dával najevo, že ten rozhovor nebude úplně jednoduchý. A abych se mohl ptát dál, bylo třeba na něj něco vyšťourat od jeho kolegu z kapely. Mazané, ale zabralo to. Myslím si, že plno lidí si o něm myslí, že je divnej, jakože jako je zvláštní, ale vlastně je to úplně normální, hodnej kluk. Myslím, že je hodně cílevědomý. Pracovitej, takže v momentě, kdy třeba začneme takhle dělat na té desce, tak je do toho hodně ponořený. Já jsem třeba nikdy nezažil s ním, že by měl nějaký extrém porad se ženskýma, že by zneužíval toho svého postavení, který v tu dobu měl, jako byl to idol těch holek, ale nikdy jsem nezažil na koncertech ani mimo, že by někde tohle to jako použil, jako využil toho a někde takzvaně sklátil nějakou babu, prostě jen tak, jako že já jsem Robert Kodym, tak to absolutně striktně jako se nedělo. A hodně jako by akorát se hodně se teda pil, ale fakt jako hodně až za hranu. My jsme tak jako s kapelou občas někde se různě jako uvolňovali. Byli jsme takový divočejší a dnes o tom mluvím, ale myslím si jenom díky tomu, že už jsme byli známá kapela, byli jsme vidět. Opravdu je Robert při tom všem zájmu člověkem monogamním? To se mi nechce věřit. Celý život mu faninky padaly k nohám a on to má takhle? Já nevím, já dělám věci tak, jak mě... Teda ne, že nevím, já to vím, já dělám věci tak, aby mě vyhovovali a tak mě vyhovují. No. Není žádným tajemstvím, že je Robert velkým milovníkem historie a dokonce si pořídil honosné sídlo v Bečvárech. To ovšem bylo v žalostném stavu a tak se rozhodl ho zrekonstruovat. Podle jeho slov to byla láska na první pohled. Jsem si říkal, že je blázen, že si naloží něco takhle obrovského na hřbet a že to určitě nemůže prostě dokázat, on to dokázal, takže to mě překvapilo třeba hodně. Dá se s ním bavit úplně o všem možném a ze všech možných historických oborů dokáže člověku zprostředkovat nějaký cenný informace a věci. To bomba, je s ním krásný prostě trávit volný čas s Robertem. Já jsem romantik, takže jsem se do té rozpadající se budovy jsem se romanticky zamiloval. Láska trvá. No. Barák už je, dá se říct, zachráněn. Tak z toho mám vlastně dobrý pocit. Já jsem hlavně překvapený tím chováním, působíš jako drsně. A přijde mi, že jsi takový jakoby zadumaný, že jako, že až prostě jako introvert. No jasně, já jsem romantický introvert, který si někam zaleze a píše si básně, který nikomu ani nikdy neukáže. Mně se líbí věci, které jsou romantické, které se odehrávají v noci. Aha, postelovky. To jsou tvoje myšlenky. Ne, to tak padlo, tak večer, že jo? Postelovky. Tenhle rozhovor byl pro mě velkým překvapením. A ať už jsem Roberta doposud vnímal jakkoliv,
Naše setkání mi potvrdilo jeho výjimečnost. Ne každý rocker musí žít svůj rock and roll. Přemýšlel jsi třeba o tom, že by si někdy kandidoval do politiky nebo nějakým způsobem se angažoval v politice? Ani náhodou. Proč? No já jsem něco jiného, já jsem z jiného těsta. Tak ať kine. Díky.